Nebe? Obloha je celá šedá, vločka na zem cestu hledá. Když spadne malečka, svítí jako hvězdička. Tak říkaj, Vanka. Tak nevadí, musíme se. Tři, dva, jedna, tak. Rychle, bratři, rychle stávejme do Betléma, honem chvápejme, dary sebou vezměme a Ježíška pozdravme. Tak milujemu zvučně zahrajme. Zvučko, velká vajíčko, uděláme těstíčko. Na Vánoce posadí, upečeme cukroví, plechša, plechá, to je jízda, nejraději mám pustit místa. Vánoce mám nejraději, když se doma všichni smějí, když se kapři mrskají a prskávky prskají. Tak a teď vy tři společně, pojďte, kdo máte společně?